Představuju vám teploměr MOD Temp 104D, zakoupený na webu společnosti TME EU, který vychází bez DPH zhruba na 371 korun. Tento teploměr je vhodný na instalaci do blbety, jelikož vydrží teploty až 300 stupňů. Obsahuje robustní sondu zhruba s 6 cm hrotem, která by se mohla nainstalovat do odkapové hadičky mezi válcem a hlavou na pravé straně. Samozřejmě je třeba vyrobit nějaká redukce, aby to tam pořádně drželo. Tento teploměr je napájený jednou mikrotuškovou baterkou AAA. Vzadu se nachází přísavka, ale tu je možno odstranit, ta bude asi zbytečná a dalo by se to tam buď to na suchý zip tady přilepit, anebo použít ty šroubky a nějak to tam přišroubovat. Rovněž je tam možné nastavit alarm na signalizaci maximální teploty a minimální teploty, takže každý uživatel si může zvolit nějakou teplotu, třeba 130 stupňů, při které mu to začne pípat, že už je ten motor horký. Pokud ta babeta samozřejmě není nějak moc hlučná, protože zase ten signál není moc slyšitelný. Pak se dá přepínat mezi stupněma Fahrenheita a stupněma Celsiama, no, a zapínat a vypínat celý ten teploměr. Já jsem tam teďka nastavil varování při 30 stupních Celsia, takže teď na to šáhnu rukou, na to čidlo a zdvihnu teplotu na 30 stupňů, ať slyšíte, jako jak to zareaguje. Dobrý je, že ten teploměr skáče po 0,1 stupních. No. Takže si myslím, že to je úplně ideální teploměr na babetu. Zkoušel jsem hledat všude možně na internetu, v Číně, eBay, AliExpress a tak dále, ty známé weby, ale nenašel jsem žádný podobný teploměr, který by byl na vyšší teplotu než těch 150 stupňů. Takže nakonec jsem se rozhodl tady pro tento a vypadá jako, že bude hodně dobře použitelný.